Ahoj všem, já jsem Malpy a vítejte zpátky na mém kanálu. A protože jsme měli nějaký novinky v reálném životě, tak jsem už žádný video dlouho nedělala, ale určitě ještě nějaký bude. A teď se podíváme na novinky. Největší novinka, která je za posledních pár měsíců, je, že přicházejí vlkodlaci do hry. A už se na ně hrozně moc těšíme všichni, že ano, protože tohle je trailer, já jsem ho trošku zrychlila. Ten originál hodím do popisu videa, kdybyste se nechtěli podívat v klidu a analyzovat ho a podívat se na všechny detaily, jako oblečení, vlasy, náhrdelníky, oči a podobně. Ty vlkodlaci budou hodně roztomilí, spíš takový, já bych řekla možná liškodlaci, protože vypadají spíš jako takový, jako, no jsou prostě roztomilí. A ono to tak podle mě zapadá do toho The Sims 4 jakoby grafiky a všeho. A já se upřímně se na tohle pak fakt jako těším a jsem hrozně zvědavá, co vlkodlaci budou umět speciálního a vypadají podstatně líp zatím teda než upíři. Už jenom z těch drobností, které jsou vidět tady v tom videu, v tomhle tom traileru, tak je vidět, že tam je prostě těch věcí spousta, fakt jako no, vypadá to fakt dobře a i se mi líbí i ten styl jako v oblíkání vlasů a podobně. Já bych si přála, aby tam byly víc řekněme, možných vlasů. Tomhle to jsme se na chvíli zasekli na Twitteru, protože mužný neznamená, že nutně musí být pro mužský, ale prostě, že mají být jako mužný. Ten balíček přijde teda 16. června a tady se můžeme podívat na to, jaký věci budou v vytváření semíka nový. Budeme mít nový jizvy, což je úplně po celém těle, což je úplně boží. Tady jsou nové věci, které jsou v Build and Buy, takže na stavbu. A teďka, co už jako máme za sebou, tak máme 4 nový kity, jsou venku. Tohle je Decor to the Max kit, který má hodně zářivých barev a je takový hodně extravagantní a mi se teda hodně líbí a hodně uvažuju, že tohle to bude jeden z těch kitů, který si reálně i koupím, ale zatím prostě nejsou peníze na to, bychom kupovali jakýkoliv kit, takže tak, ale to se mi, tenhle ten se mi fakt jako hodně líbí. A další, který byl ve stejný době vyhozený ven byl Carnival Street Kit a ten už o tom jsme si povídali a ten se mi taky hodně líbil. Tady teďka projedeme všechny updaty, které se staly od mýho posledního videa, já do toho nechci zabít úplně jako do detailu a jestli chcete, hodím to do popisu videa, budou tam linky na tyhle ty stránky, plus tam budou linky i na české stránky, jestli se mi to povede. Co je největší novinka, jsou Neighborhood Stories nebo sousedské příběhy, které byly vypuštěny s nějakým updatem základní hry. Těch updateů bylo teďka fakt jako hodně a potom přišla hromada bugfixů, protože oni sice spoustu věcí updateovali a vypustili, ale pak se zjistilo, že ten update nefunguje a že ta hra padá a tak podobně, takže už spravili Wedding Stories, tady to bylo teďka, co jste viděli předtím, tak to byl seznam toho, co plánujou spravit, není tam toho málo. Teďka, co dalšího bude, jsou zájmena, vlastní zájmena, který si můžete vytvořit, zatím byly vypuštěny do hry v angličtině, že si můžete úplně kompletně vytvořit vlastní větu. Myslím si, že v češtině to ještě nějakou dobu potrvá, protože prostě čeština je hodně binární jazyk a no prostě nebinární verzi v češtině nemáme. Můžeme se vyhejbat slovesu zájmenům úplně, ale nebo to nějakým způsobem mixovat, což pro mě osobně je hodně matoucí, když se to jako mixuje ženský, mužský rod třeba uprostřed věty, ale je to taky samozřejmě možnost. Takže co se týče české hry, asi to jen tak neuvidíme. Já se osobně neumím představit, jak to v češtině udělají, pokud se nepůjde do nějakých extrémních experimentů, který by jako zájmeno one, se kterým se experimentuje, respektive nebinární lidi, někteří ho preferují, takže to je taky možnost. Možná by byla možnost těch vlastních zájmen, že si tam člověk fakt jako vypíše, co zrovna chce, ale nevím, jak by to fungovalo, se to dalo udělat tak, aby to fungovalo prostě plošně. Uvidíme, nebudu tady předvídat.
A přišly nové věci do hry a těch nových věcí přišlo fakt jako docela hromada. A tady máme obrázek nového kaktusu, který je můj osobní favorit. A zároveň máme zase nový jídla, spousta nových jídel, ne moc z evropských, což mi teda fakt mrzí. A tyhle ty nové vlasy jsou fakt super cute, fakt hezký. A máme milion nových scénářů. To bylo najednou ze dne na den, vyházeli se na všechny scénáře, které byly, a dali je prostě na furt. Označili je různýma úrovněma obtížnosti, od jednoduchých po extra super těžký. A většina z nich je na furt, kromě toho žabího, ten byl omezený časově a už není. A poslední dva kity, které jsou teďka úplně nejnovější, protože mám takhle na konci, tak tohle to je Little Campersky, takže výbava malého kempera. A to mi nejdřív přišlo strašně roztomný a hrozně cute, ale pak jsem viděla ty věci, co tam jsou, a že vlastně oni zas až tak moc nic novýho jako nepřinášejí, takže to mi dejte vědět, jestli vám se líbí tenhle ten kit. Ty věci jsou rozkošný, ale za A je jich docela málo a za B nemají vůbec žádnou speciální funkci. A oni původně slibovali, že ty věci budou, že si budou moc vyrobit snad vlastní postavičky a vlastní domeček a podobně. A očividně to znamená, že si jenom postavíme domeček. Další poslední kit, který je teďka vypuštěný, tak je tady Moonlight Chic kit, který byl vytvořený ve spolupráci s tvůrkyní Paolou Locatelli, o které já jsem doteď v životě neslyšela, ale to je hezký. Ty věci, které v něm jsou pěkný, takový normální, ale hodně jsou takový jako podobný všemu, co už v té hře jednou máme, nebo aspoň mě to tak přijde, že jsou fakt jako hodně podobný, kromě těch věcí s těma glitrama, které jsou docela roztomilý, ale podle mě tohle mohlo být, nevím, možná je tam málo věcí na mě. Takže ty poslední dva kity nejsou úplně pro mě, dejte mi vědět do komentářů, co si myslíte vy, a jestli se vám líbí představa vlkodláku, jestli se vám líbí nový kity, a jestli si nějaký z nich koupíte nebo plánujete koupit, a uvidíme se v dalším videu. Zatím ahoj!